Jakákoliv konfliktní situace nebo ten náznak toho znamená, že jsme spolu v algoritmu, že se má řešit ten bod toho algoritmu, protože je vlastně, to vede k tomu místu toho paprsky, té duchovní hvězdy, jak se malovala růžovou perlou, jak to někde má, kde to vzniká, no, ty počátky těch algoritmů. Protože ono se to elektromagneticky navinuje. Ty příběhy, ty osudy a ty modely těch konfliktů se tak to vytváří. Že já se vrátím k tomu příběhu té Evropy, že to byla dcera toho tyrského, fenického krále, Tyros, to bylo město ve Fenici, významné, a to se odehrálo na úrovni toho jemnohmotna a toho zodiakálního kruhu, těch příběhů, těch elektromagnetismů, které procházejí psychikou člověka a i psychikou kontinentu. Protože tady je další věc, o které já jsem říkala, že hmota má také vědomí, ale že kontinent, jakmile už je ta hmota, ta geografie se všude v tom meziplanetárním prostoru i planetárním vytvořená, takže nejenom člověk a tvor, který ho známe jako zvíře, má svou psychiku, ale i kontinent má svou psychiku. A psychika toho kontinentu se může podílet na tvorbě takového toho jednoho psychického vzorce, frekvenčního, který potom lidé na tom celém kontinentu mohou být ovlivněni i případně manipulováni. Takže i ty kontinenty mají svoji psychiku a ten příběh té Evropy, ta krásné zršené dcery tyrského krále, která byla unesena bohem Diem, bohem toho zodiakálního pantheonu, který byl vlastně správce planety Jupiter, působený na tu mentalitu člověka. Čili ta řecká a římská mytologie, ona byla stejná. Takže řecký Zeus je totožný s tím římským Jupiterem, protože planety byly pojmenovány podle římské názvu slovy, nikoli tedy podle toho řeckého. Ten energetický průtisk tam je nejsilnější ten řecký. Ten řecký se odehrál na té vyšší zodiakální platformě. Takže a ten příběh té Evropy je příběh o psychice evropského kontinentu. Evropa byla spanilá, vznešená, krásná dcera tyrského krále. Ten Tyros je tam zase bod té Fenicie, který hraje v tom algoritmu velmi silnou roli. I tou geografii těch algoritmů se budeme postupně zabývat, který byla unesená tím řeckým Diem, jinak tedy Jupiterem, a byla znásilněna. Byla magicky oklamána, kdy ten Zeus se jí ukázal jako býk. A ona byla magicky tedy ovlivněna, šla za ním okouzlena a usedla i dobrovolně, ten jeho řekl, dobrovolně. Pod vlivem té magie, on ji unášel tím středozemním mořem až na ostrov Kréta, který bych mohla také pojmenovat jako ostrov Klam. A tam tedy byla znásilněna a porodila tři děti. Ten první z nich byl král Minos.
Svámištakananda. A poté tedy Zeus neboli Jupiter zařídil, zinscenoval, energeticky to propojil skrze ten zodiak, že si vzala zase římského krále, čili krále Klam, který se jmenoval Asterios, král hvězd. Takže ten Klam tam byl umožněn vstoupit tedy do lidské psychiky, ovládat lidskou psychiku také skrze tedy tu astrologii, že to měli takto činky zodiaka. Plápicové. A té znásilněné Evropě bylo za to slíbeno Diem, že po ní dostane název kontinent. Evropa, čeština, ruština Evropa. Že my tady máme právě tu podmaněnou psychiku toho kontinentu ovládaného to frekvenci, to Klamu. A proto jsou astrologové, nebo i ta bulharská věda, že viděla tu Evropu vlastně zislamizovanou. Také vidíme, že ti migranti přicházejí přes to středozemní moře, tu mapu, jak tady byla vlečena ta dívka Evropa. Princezna Evropa. Ten další příběh vypráví o synu Evropy a Dia, který se jmenoval Minos. A to nebyl člověk, který by se projevoval, že chtěl. On sám oklamal tedy Boha, kterého prosil o přízeň ve znamení tedy nějakého nadpřirozeného ukazu, když mu Bůh poslal jedno z těch božstev toho zodiaku, poslal kouzelného býka, tak v něm zvítězil mamona, oklamal ho, obětoval místo něho obyčejného býka a vrátil tedy do moře Bohu Poseidonovi toho obyčejného býka. Ten řecký Poseidon je zase římský Neptun. Čili vrátila tomu, protože Neptun ovládá ten Poseidon tu řeckou mentalitu, takže mohla zaručit bohatství, přízeň lidí. Mohla manipulovat vědomí těch ostatních lidí, aby tomu svému oblíbenci, vlastně to vědomí těch lidí, podmanila, jak říkám, vlastně ty kontinenty mají psychiku. To znamená v rámci psychiky toho kontinentu, tam mu zajistit lepší úrodu, nebo lepší počasí, prostě lepší osud. Takže to, co tedy ten král Minos, učinil, že Neptuna podvedl a poslal mu zpět obyčejného býka, na základě toho byl potom potrestán, že bylo způsobeno, že do toho kouzelného býka, kterého si nechal, aby mu ten býk nepřinesl štěstí, se zamilovala jeho manželka, královna, a porodila syna, který se jmenoval Minotaurus, a který byl monstrum, a tudíž byl uzavřen do toho labirintu, který nechal pro něho postavit. A vlastně, i když tedy nakonec ho zabil princ Tezeus, athenský princ, tak ten labirint zůstal. A když mě tady ty legendy toho Egejského moře přišly do vědomí, že se jim mám zabývat, tak mě bylo řečeno, že se v Evropě a od Evropy potom, že to bude pokračovat, řešila labirint. Protože ty algoritmy
takto propojené, že vytvořili labirint. Situace, které ve světě vznikají, jsou takové, že jsou neřešitelné. Že lidé se snaží nějak třeba z dobré vůle řešit, nebo vědí, že se musí řešit. Ale ono je to už tak zaklíněno do dalšího a dalšího problému. A nebo do nějaké možnosti dalšího problému, který má vzniknout v budoucnosti. Že to je ten labirint, že ten východ z těch situací, které ohrožují bezpečnost a blaho lidstva, vůbec základní existence lidstva a život lidstva, že tam ten východ není, že i když ten Minotaurus byl zabit, že ten labirint té psychice toho kontinentu stále. A Evropa má být předvojem kontinentu. Tady vzniká ta kultura, ta evropská civilizace se rozšířila potom do těch jiných kontinentů. Přinesla zpětně, zase přinesla i do toho afrického. Ta Afrika a ta Asie, to je jiná záležitost, ale víme, že de facto hranice mezi geografická hranice taková výrazná, na první pohled mezi Evropou a Asií neexistuje. Ale oni tam přinesli v ovlivňování vývoje toho kontinentu, tam přinesli právě tu malou Asii. To znamená, to je to Turecko. Jsou ty země na pobřeží Středozemního moře, Libanon. Takže to, co se stalo, že ta princezna Evropa se tedy stala kontinentem. Jakmile ten kontinent byl po ní pojmenován, tak do určité míry ta je psychika, psychika teda té Fenicie a toho algoritmu, který tam byl, byl ten cíp té hvězdy byl přinesen tady na tento kontinent evropský. A ten další příběh vypráví tedy dál o osudu toho labirintu, dokud ten Minotaur žil. Tak mu byly posílány z Athén lidské oběti, vždy v určitém intervalu let, protože athénský král se proměnil opět tím frekvenčním vzorcem závisti, že zabil syna krále, prohrál potom následující ten vojenský konflikt, takže mu tam byly ty oběti z Athén lidské posílány. A když byla třetí várka obětí, tak se připojil syn athénského krále Ega a do něho se zamilovala sestra Minotaura, dcera krále Minoa, která se jmenovala Ariadna. A ona mu řekla pomoci, pokud mi dáš slib manželství, on ho rád dá. A ona, protože to byla kněžka Egejského moře, já ji vidím jako kněžku Egejského moře a byla v kontaktu tedy s tou bytostí, která byla na počátku tvorby vesmíru, který je vázán na ten planetární systém, který vzniká z chaosu. A to byla tedy ta vůdkyně, ta hlavní víla morská Egejského moře, zvaná Tertis. Tak tady z toho Egejského moře dala pro řešení toho labirintu, protože ten labirint byl postaven na té krétě toho klamu a z toho Egejského moře. Tak ona jí dala z toho Egejského moře, tedy ty dary, tu čánku, nit a meč.
A ta Ariadna mu dala nit, aby mohla jít zpátky, aby z toho vyšel, z toho bludiště dala mu tu čelenku. Na to jsou různé verze, já to říkám na základě těch přečtených verzí tohoto mytologického příběhu, to, jak já to vidím, že je to tedy z těch verzí, které jsem četla, samozřejmě. Tak mu dala teda tu nit, dala mu tu čelenku, aby mu svítila, protože labirint to byla ta fáze tmy. Tak ona mu dala magickou čelenku, ne teda tu duchovní, aby se v tom chaos, protože tam vířil ten chaos, to já vidím. A aby tam v tom chaosu neutonul. Tak magie proti magii. Mu dala tu náhradu a magický meč, protože jak mohl člověk zabít takové monstru. Takže tady díky tomuto se mu to podařilo. On tu čelenku vzal a dal té Ariadně, jako tedy, že to je ta její svatební, že to byla ta magická čelenka. A Ariadna s ním potom utíkala pryč, chtěl se vrátit do Athén a cestou se zastavili na ostrově, na jednom z ostrovů Egejského moře. A Ariadna tam usnula hlubokým spánkem. A Tezeus ji opustil. Ty příběhy to vyprávějí různě. Já jsem ty různé verze četla. Já teď možná říkám jednu z těch verzí, ale hlavně, jak to vidím, já možná se to nekryje úplně žádnou. Já to vnímám tak, že ona ji prostě zapomněla. Že tam pořád působila ta magie toho Egejského moře. Ten problém byl v tom, že on ji nemiloval. Takže na ně zapomněl, to nebylo z lásky. Že i ona použila tu určitou magii. Takže on prostě ráno vstal, ono se to odehrávalo na úrovni lidského vědomí. Ten příběh to ukazuje vždycky tak, abychom se to uvědomili, že on opravdu tam byl a potom vstal, že se odehrávalo všechno v tom vzorci té psychiky, lidské psychiky. Takže to nemůžeme brát tak až do slova, proto já tak nelpím tedy na tom, co tedy lidé potom vstáhli do toho příběhu, do toho mytologického, takže by se dal zahrát divadelně. On prostě vstál od ní a rychle plul domů. Takže ona, když si uvědomila, že na ní zapomněla a že od ní daleko, když tak proklela, ale žalem, ne že by mu přála, ale ona prožila ten žal, který mu nepřinesl štěstí. Takže když se blížil k Athénám a jeho otec stál na útesu skály a vyhlížel ho a vyhlížel loď z dotazem, jestli má bílou nebo černou plachtu, protože s tím svým synem Téze měla domluveno, že pokud se on na té lodi bude vracet, že by zbrát, že dá vyvěsit bílou plachtu. A Egeus v té radosti a zmáme také tím vítězstvím. A také protože tam působila ta magie toho zodiaku, že o tu Ariadne usiloval tedy ten bůh toho veselí. Dionysos, ten řecký Dionysos, tak tam právě oni ukazují tu hru s tou řeckou psychikou. Já v podstatě tu Ariadne vnímám, že ona potom utápěla ten zármutek v tom alkoholu, vlastně, protože on byl také bůh toho nevázaného pití. Jak veselý, jak humoru. Tak, ale je zajímavé, že podle té mytologie mi byl věrný na rozdíl od jiných bohů. Tady jsou partnerka, velmi věrný. Ale já mluvím tady na základě těch archetypů a na základě
ten příběh na základě těch algoritmů. Takže ego se vrátí domů, zapomene vyvěsit bílou plantu, vrátí se pod černou plantou. Jeho otec vyhlíží téza a vyhlíží svého milovaného syna. Vidí přijíždět loď s černou plantou. On sám ten ego zaviněl ty lidské oběti vlastně, že ty Ateny tam, ty lidské oběti museli posílat. On se vžal vrhá do moře a to moře dostává jméno Egejské, králi Ega. Po králi Ega. A ta čelenka, kterou tady měla Ariadna, byla vhozena pod takzvaném tom manželském spojení. A zase to berme na úrovni toho vědomí, ano, těch energií. Tak té hry s lidskou psychikou, tak byla vhozena na oblohu a září tam tedy jako souhvězdí nazývaná severní koruna. Jejíž nejzářivější drahokán jako hvězda je hvězda nazývaná Gema. Ale to je jiná hvězda zase, než tu, kterou my máme hledat. Takže my vlastně máme ty hvězdy na obloze, které vznikly ve spojení lidské psychiky a těch vládců toho zodiaku. Takže v těch hvězdách jsou ty naše osudy, protože oni vznikly s tou hrou lidské psychiky a se hrou těch lidských kontinentů. Pro nás, protože jsme na tom evropském kontinentu, je tedy důležitý ten evropský kontinent, Evropa. A Egejské moře stále vybírá své oběti, stejně jako to Středozemní moře. Středozemní moře byla vláčena Evropa, že? A z Egejského moře vzešel ten labirint. A v něm našel tedy smrt jako trest za tu závist. Král Egeus. Takže to Egejské moře, to Středozemní moře se stále že tedy ty oběti lidské. Ale to, že tam ty životy uhasínají a že ti lidé z toho kontinentu, vlastně z toho místa Středozemního moře, z toho pobřeží, odkud byla vlečena princezna Europa, tak ovlivňují jejich příjezdy. Když to dokáže, ať už to dokáže se přes tato dvě moře dostat do Evropy, nebo ne, nebo skončí svůj život na dně těchto moří. Tak ten osud Evropy ovlivňuje. Ať už tam uhynou, nebo se přijdou.